Michale, gratulujeme k výhře, ale bylo to asi trošku těžší, než jste čekal. Určitě to bylo těžší, než jsem čekal, začal jsem zase výborně, pak jsem jenom trošku polevil ve druhém setu, řekl bych, že novým míčem mě udělali trošku i neplechu, že mě to lítalo trošku dal jsem pár dvojchyb a on se chytl, začal bojovat a já jsem se nemohl dostat do toho, takže druhý set jsem prohrál a ve třetím setu to byl boj, ale zvládl jsem to. Po druhém setu jsem u vás viděl lékařku, cítíte se nějak omezen? Ne, určitě ne, jenom jsem se bouchl nechtěně, tam blbě skočil jeden balon, takže jsem se raketou bouchnul do obočí, takže jsem to chtěl jen zaledovat, ale jsem v pořádku. Vlastně v tom třetím setu to byl trošku boj. Myslíte, že nakonec rozhodly vaše zkušenosti, nebo co jste si říkal, že na toho soupeře platí? Myslím si, že po druhém setu jsem zase přešel jsem k té hře, co fungovala v prvním setu a to bylo zrovna servis volej, že jsem hodně chodil na síť a snažil jsem se s tím hrát ty výměny na té antuce, protože on to má ty údery čistý, je nahitovaný. Takže ty výměny jsem většinou prohrával, takže jsem se to snažil zkracovat, čím jsem chodil na tu síť a určitě servisem si pomáhal a sebevědomí mi taky jako určitě dalo. Takže myslím, že zkušenost taky určitě. A ve třetím setu za stavu 5-4 jste čelil breakballu, tam ještě hrozilo, že budou nějaké komplikace. Určitě, naštěstí jsem měl dobrý podání a šel jsem na tu síť zase si pro ten bod, ale kdyby to bylo 5-5, tak ten zápas vlastně je znovu otevřený a jsem rád, že jsem to zvládl.